Tak my zdravíme, dojeli jsme do Mariánek včera večer a dneska už jdeme na procházku. Sice jsme tady už všechno minulý rok viděli, ale jdeme si to všechno připomenout, protože tady je krásně a začínáme u Ferdinandova pramene. Máme tu další ráno, vaříme snídaní, děti už čekají v pozoru, máme lívanečky, čaj a úplně nádherný výhled a louka všude. A úplná krása. Ochutnejte se. Je to dobrý? Jo. Máš to ňam ňam? A zase máme takový krásný místo na spaní a na snídani. Podívejte, jaká to je nádhera. A dneska jsme se vydali do ostrova. Jdeme se projít tady po zámečku.